Rozhodli jste se udělat něco pro své zdraví? Chcete začít správně a efektivně cvičit, ale nechcete být na odiv celému fitku? Naprosté soukromí. To je Home Fitness Plzeň. Každý člověk je jedinečný a proto ke každému přistupujeme zcela individuálně. Najdete zde nejen soukromí, ale také odborný přístup certifikovaného trenéra a výživového specialisty. 5, 6, pojď, máš na to. 7. Pod dohledem trenéra budete již od začátku cvičit správně, naučíte se zdravě stravovat a snáze dosáhnete svého cíle. Ani o pitný režim nemusíte mít obavy. K dispozici jsou kvalitní, nealkoholické a sportovní nápoje. Špičkové stroje firmy Greensport, které jsou odborně sestaveny na efektivní procvičení všech svalových skupin, vám zaručí kvalitní provedení všech cviků. Od nového roku 2014 jsou k dispozici další posilovací stroje v nově přistavěné části posilovny, kde najdete nejen velmi oblíbený stroj na posilování břišních svalů, ale i další stroje na procvičení jiných svalových skupin. Při cvičení můžete poslouchat svoji oblíbenou hudbu, aniž byste tím někoho rušili, nebo si pustit film na domácím kině. Sociální zázemí posilovny se sprchovým koutem má podlahové vytápění, takže se i v zimních měsících u nás budete cítit příjemně. Pokud jste hledali naprosté soukromí a osobní přístup, rezervujte si termín a přidejte se k našim spokojeným klientům.